Tady chlupy, tam zas chuchvalce. Všude samé chlupy a chomáče srsti. Tak už dost! Taky zbožňujete své domácí mazlíčky, kteří ale pořád obměňují srst, no a čistit je z oblečení je přímo nemožné. O sedačce a koberci už ani nemluvě. Unavuje vás časté uklízení? Určitě jste taky lecos vyzkoušeli. Třeba lepící váleček, ze kterého jste ovšem rovnou použili polovinu lepivých listů. S tím už je konec, přichází Hurricane Fair Wizard, nejnovější prvotřídní produkt značky Hurricane. Po Hurricane Spin Mop, Hurricane Spin Scrubber a Hurricane Spin Broom je tady další novátorský výrobek, skutečná novinka, kterou si musíte neprodleně pořídit a budete ji zbožňovat, to vám slibujeme. Pečlivě nás sledujte, protože jsme pro vás připravili skutečnou super nabídku. Tady jej máme, právě přichází a my vám ukážeme, co všechno umí. Hurricane Fair Wizard, zcela nový extra velký kartáč na odstranění chlupů a srsti, který můžete díky pouzdru se štětinami očistit jediným pohybem. Kartáč Fair Wizard lze použít z obou stran. Jednoduše ho obraťte a sesbírejte dvakrát tolik chuchvalců než většina podobných nástrojů. Sebrat srst z oblečení nebo z jiných míst plných chlupů od mazlíčku je jen hračka. Tímto kartáčem můžete každý den očistit šatstvo, sedačku, křeslo, polštář, přikrývku nebo tvrdý povrch, jakékoliv místo, kde míváte chlupy a chomáče srsti. Kartáč zasuňte do čistícího pouzdra, chlupy z něj i hned spadnou, no a poté nádobku vyprázdněte, je to docela snadné. Moje práce vyžaduje perfektní vzhled, nemůžu si dovolit mít na obleku nějaké chlupy. Díky kartáči Hurricane Fair Wizard jsem však bez obav, pouzdro kartáč očistí a špínu jednoduše vysypu do koše. Zbožňuji svou kočku, jenomže vše je samý chlup. Kartáč Fair Wizard schromáždí všechny chlupy za okamžik. Život bez něj si už neumím ani představit. Je prostě fantastický. Když někam jdu, pejska beru vždy sebou. Vozí se moc rád. Auto mám však pořád plné chlupů. Jsou všude, na palubní desce i na potazích. Vyzkoušela jsem už několik výrobků doporučovaných k odstranění zvířecích chlupů, ale kartáč Fair Wizard je jednoznačně nejlepší.